Zdravím všechny diváky, divačky, potterheady, fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalšího dílu Harry Potter milionáře, což znamená, že tady samozřejmě nemůžu být sám, v horkém křesle už čeká další soutěžící a tou je dnes Easy z kanálu Easy ve světě Moodlu. Zdravím tě, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Tak je vám asi jasné, co je dnes na pořadu dne. Je to opět naše soutěžení v rámci Harry Potter otázek. Těch čeká Easy 15, postupně se zvedá obtížnost a zase jako vždy o něco soutěžíme. Pokud bychom dokráčili až na úplný konec soutěže, tak jednomu z vás společně rozdáme část mého merče, který jsme teď nedávno spustili do prodeje. Případně, pokud byste náhodou nechtěli čekat, tak si ho můžete koupit dole v popisku. Dnes máme ale novinku, protože na pátek té otázce máme poprvé záchytný bod a pokud ho Easy překoná, tak získá 500 korunový poukaz na shop partykram.cz, kde můžete nakoupit třeba právě nějaké ty party věcičky s tematikou Harryho Pottera, kelímky, brčka a spoustu dalších věcí tam zkrátka najdete, což jste třeba mohli vidět i u mě na streamu. A ještě něco k soutěži dodat, no asi nápovědy, které tady opět pro Easy jsou připravené, jsou zase jako vždy 3, 50 na 50, možnost Bradavické knihovny, tedy šance 30 sekund prohlížet internetový prohlížeč Google, který nám ji zastoupí, kde si Easy může najít vlastně cokoliv, co potřebuje a následně ten zdroj používat, a nebo ještě poslední nápověda zvaná Reparo, kdy před otázkou si může říci, že chce tuhletu nápovědu využít a v případě, že by označila jednu z odpovědí a byla špatná, bude mít možnost ještě odpovídat po druhé a mezi dalšími třemi možnosti vybrat správně. To je, co se týče pravidel, všechno. Ještě něco k tomu dodat? Asi ne. Asi jsem všechno pochopila, doufám. Takže to znamená, že se můžeme pustit do první, jak já vždycky říkám, zahřívací otázky. Pozice ve Famfrpálu jsou chytač, brankař, střelec a buď za A vyrážeč, za B dorážeč, za C odrážeč a nebo za D přerážeč. Jako popravdě si dokážu představit naprosto všechny. Jako, skvělý. Ale bude to Cčko, odrážeč. Označíme tedy Cčko a je to samozřejmě správná odpověď. Minule vlastně, když jsem tady měl Báru, tak ta říkala, že Famfrpál není její oblíbená část příběhu, což u mě je vlastně víceméně, ne, že naopak, já si to většinou prostě zkrátka pamatuju, protože celkově jsem jako hodně, ne sportovně založený, ale prostě sleduju hodně sport. Jak ty to máš s Famfrpálem? No já popravdě, kdybych měla být v Bradavicích a měla bych se jakoby hlásit do nějakého konkurzu, tak to neudělám a budu ráda, že budu sedět na tribuně a budu to sledovat pozdálí. Takže za mě Famfrpál taky není jako zrovna extra super. Chápu, to zas musím říct, že já bych možná taky radši byl na té tribuně a užíval si ten zápas z tohoto pohledu, ale většinu těch scén z Famfrpálu mám opravdu rád a většinu si pamatuju, což se třeba může ještě dneska hodit, uvidíme, na co narazíme. Každopádně teď v druhé otázce to nebude, tam se podíváme na jednoho známého herce. Mm-hmm. Herec, který stvárnil Severuse Snape'a, Rickman, má křestní jméno buď za A Alan, za B Charlie, za C Jake, anebo za D Walden. Tak vzhledem k tomu, že Alan patří mezi mé nejoblíbenější herce z Harryho Pottera a hrozně mě mrzí, že jsem ho nikdy nepoznala, nepotkala, tak je to samozřejmě Ačko. Označíme tady Ačko a je to samozřejmě správná odpověď. Doufám, že si diváci povšimli mé nápaditosti, jak jsem chytře použil jména z 2,5 chlapa na tady tyto možnosti. Takže tady jsem si trošičku vyhrál, samozřejmě, jak jsem říkal, je to správná odpověď. Je to bohužel už jeden ze zesnulých herců, kteří v této sérii hráli. Bohužel jich nám postupně zkrátka přibývá, protože poslední filmy se datují někdy, tuším, do roku 2011, takže už od té doby uplynula řada let a už tehdy někteří herci byli v poměrně pokročilém věku, i když to zrovna není úplně případ Alana Rickmana. To není, no. Tak abychom se nedrželi tohoto smutného tématu, podíváme se na otázku třetí a ta se bude týkat už zase zpátky školy čar a kouzel v Bradavicích. Já už jsem čekala, že to bude Famfrpál. Nebezpečný strom, zasazený na školních pozemcích, se jmenuje vrba drtička, vrba mlátička, vrba klátička, anebo zkrátka vrba. Mhm, velice zajímavé, hlavně některé názvy. Jako, když si představím takovou tu drtičku, tak no, to radši ne. A klátička taky zajímavé,
akorát nevím, koho by tam klátila. Nemám ponětí. Je to vrba mlátička. Je to samozřejmě pravda. Tenhle ten strom se poprvé objeví v druhém díle, když do něj vlastně narazí Harry s Ronem v autu pana Weasleyho a následně hraje poměrně velkou roli v díle třetím. A především ta chodba, která se pod tímto stromem nachází, pak v tom příběhu hraje roli i později, takže tenhle strom si myslím, že je docela ikonickou věcí z toho příběhu. Si myslím, že tohle si bude pamatovat spousta lidí, co třeba i vidělo jenom filmy, že to je dost známé. Myslím, že ve slovenském překladu je to zůrivá vrba, mám pocit. Mm-hmm, přesně tak. A nejlepší scéna prostě, koukni, hůlka, moje hůlka, co to bylo? Ten druhý díl ještě kouzelný. Vlastně tam ještě ta vrba mlátička byla zasazená do úplně jiného prostoru, než je potom v těch ostatních dílech. Ona byla někde uprostřed hradu. I z té hry si to pamatuju, když jsem hrál Harryho Pottera dvojku. Takže tohle vlastně potom filmaři změnili od třetího dílu celkově. Tam se událo hodně změn a pak už se od toho třetího dílu, myslím, toho docela drží, že už se to jako moc nemění, ty scénérie těch bradavic, že už to pak vypadá víceméně stejně v těch dalších dílech. Takže máme za sebou i čtvrtou otázku a teď se podíváme na otázku třetí, pardon, ano. Ano, děkuji za opravu. Děkuji, protože na čtvrtou se půjdeme podívat ještě teď a ta se bude týkat sportu, ale nežádného kouzelnického. Kterému sportu se věnoval Dudley Dursley? Buď za A baletu, za B boxu, za C basketbalu, anebo za D badmintonu? Velice zajímavá jako myšlenka. Dokážu si představit toho Dudleyho v tom baletním úboru. Myslím si, že by to bylo tak, jak když Barnabáš Blouznivý učil troly balet, že by to bylo tak zhruba na stejné úrovni. Jo, myslíš? Já si myslím, že Dudley by byl nakonec ještě dobrý. Jako basketbal, nevím, to by je tam asi sejmul, badminton, to si tak trošku nedokážu představit. Dáme box. Dejme tady Bčko a je to samozřejmě opět správná odpověď. Dudley se tomuto sportu vlastně začal věnovat po čtvrtém díle, nevím přesně kdy začal, ale je to zmíněno v díle pátém, kdy se stal juniorským šampionem v těžké váze. No to sice jo, ale potom mlátil malé děti. No tomu zůstalo. Na tom začal a kariéru postupně k tomu vrátil, no, takže úplně to asi nezafungovalo tak, že by si vybíjel tu energii tam a pak to nepřenášel, což vlastně se i potvrdilo na začátku pátého dílu, kdy ho Harry s tím konfrontuje předtím, než na ně zaútočí mozkomor. To je pravda. No a my jsme se teď už krásně posunuli k páté otázce, kde, jak už jsem říkal, tak je to vlastně jediný záchytný bod této soutěže. Pokud ji překonáme, tak Easy vyhrává kupon v hodnotě 500 korun na partygram.cz, za což moc děkuju, že nám tady tenhle ten kuponek do soutěže věnovali. A zapomněl jsem říct ještě jednu věc, která se sice ještě netýká této otázky, ale bude se týkat několika následujících v tomto videu, protože naše členy tohoto kanálu využívám právě i k tvoření této série a někteří z vás psali otázky do tady této série a konkrétně k dnešnímu dílu, takže někteří z vás budou i přímo zapojení. Bude to až později, ale mám tady od vás pár otázek, za což vám děkuju a do dalších dílů budete moci otázky psát také, pokud máte členství v tomto kanálu, alespoň Berlinova řádu třetí třídy. To je jenom takhle na doplnění a pojďme se podívat na tu otázku číslo 5. Moto bradavic, Draco dormiens nunquam titillandus, by se dalo přeložit jako nikdy nelechtej spícího, buď za A draka, za B hypogryfa, za C mozkomora a nebo za D kentaura. Dokážeš si představit, že někdo lechtá toho kentaura? Úplně ne, úplně asi ne. A dokážeš polechtat jako mozkomora? Nevím, jestli vůbec je to fyzicky možné. Bude to ten drak. Dáme teda Ačko a je to samozřejmě správná odpověď. Tohle je takové, nevím úplně kolik lidí to bude znát, pokud vlastně, ani možná v knížce nevím, jestli se to objeví. Možná, to netuším. Myslím si, že možná ani ne, že to je tak jako doplňkové. Ono asi to na tom erbu bylo vždycky, možná i ve filmech, ale člověk si toho jen tak nevšimne. Já si to pamatuju třeba z Hogwarts Legacy, že je tam přímo nějaká socha
draka, na které to myslím je uvedené, nebo ten popis k ní je takový, takže později se to v těch Harry Potter věcech objevuje, ale popravdě teď fakt přemýšlím, že se to možná v celé té sérii jako takové ani jako neobjevilo. Popravdě netuším, ale jak říkáš, Hogwarts Legacy to je, když potom se hodně zajímáš o toho Harryho Pottera a hledáš nějaké jako pikantnosti, tak na to narazíš. Je to tak, je to tak. No, my jsme teda zvládli první patro otázek, které můžeme směle označit za to nejlehčí, a jdeme do druhé části, kde začneme, když jsme vlastně naťukli to Hogwarts Legacy, tím herním světem. Ajaj. Která hra ze série Harry Potter od Electronic Arts má jako jediná český dubbing? Buď za A Harry Potter a ohnivý pohár, za B Fénixův řád, za C Princ dvojí krve, a nebo za D Relikvie smrti část 1. Velice zajímavé. Já jsem na hry absolutní antitalent, jo. Já když jsem nějakou hru hrála na streamu nebo někde, tak moje čarodějné pokusy byly dost tristní. A teďkom popravdě si ani nevybavuju, že bych hrála nějaký díl, který by měl dubbing. Je to opodstatněné, protože skutečně ta hra je jenom jedna. Titulky se objevily, to můžu říct, vlastně v těch možnostech to není. U prvních třech dílů na počítači určitě byly titulky, ale dubbing ne. Ten se objevil v jedné z těchto čtyřech her. Tak to jsem pěkně v háji, teda popravdě. Tak do hry můžou tím pádem vstoupit nápovědy. Asi jo. Jenže přemýšlím, co z toho bude jako nejlepší, abych vůbec jako uspěla, jestli Google nebude kecat. Mám takové tušení, že by ti Google mohl vyplivnout moje videa, protože všechny tady tyto hry jsem projel a dokonce si i celkem věřím, že mám nějak dokonce nazvaný ten let's play z toho daného dílu, že tam něco o tom českém dabingu v názvu je, takže možná Google by ti poradil, ale tím tě samozřejmě k tomu nechci svádět, protože je to možná ta nejúžitečnější nápověda, co si budeme povídat, tam se dá kde co. Jako šestá otázka, já nevím. No, přemýšlím. Podle mě jsem hrála Fénixův řád. Ale otázkou je, jestli to bylo česky nebo ne. Pamatuješ si tu hru? Třeba jako, jak zhruba vypadala? Protože oni se ty hry docela mění. Jo, třeba každý ten... Jenže nevím, jestli to na mě mluvilo česky nebo ne. Tyjo. Dáme si... Google. Dobře. Jo. Využijeme teda nápovědu Google. Já si tady připravím stopky a tím pádem bude mít easy 30 sekund na to, aby si našla, co bude potřebovat. Já přečtu ještě jednou celou otázku. Jakmile ji dočtu, tak ti dám pokyn a můžeš začít vyhledávat. Ano. Takže využíváme nápovědu Bradavické knihovny. Na otázce 6. Která hra ze série Harry Potter od Electronic Arts má jako jediná český dubbing? Buď za A ohnivý pohár, za B Fénixův řád, za C Princ dvojí krve, za D Relikvie smrti, část 1. Můžeš začít právě teď. Uvidíme, jestli těch 30 sekund bude dostatečný časový limit na správnou odpověď. Já pevně věřím, že ano. Tak to netuším. Časový limit právě teď vypršel, ale to, co se objevilo před tebou, jestli máš třeba otevřenou stránku na Google, tak ji můžeš používat, listovat ji, to všechno je k dispozici, jen nesmíš pokračovat v samotném vyhledávání. Jasně. Takže je to přesně to, co jsem si myslela. Ale že jsem to tady říkala, že jo. Tak ano, tak to bude... ten Fénixův řád, že jo? Dejme teda Bčko a je to správná odpověď, je to skutečně jediný díl, který ten dubbing má. Celkem si myslím, že na PC možná mají všechny, minimálně aspoň fanouškovské titulky, ale dubbing se opravdu objevil jenom v pětce. Já si z té hry pamatuju asi nejvíc obrazy, které měly vlastní dubbing a byl tam skvěle nadabovaný takovou brněnštinou jeden ten obraz v knihovně.
Škoda, že tohle si mi neřekl, protože teď jsem si vybavila ten chrlič, to prase, jak jo, tam jo. Říkalo ty vtipy. Ano, ano, třeba taky toto tam bylo, no. Ano. No, ano. Tak to je, no. Ale tak zase na druhou stranu využili jsme nápovědu naprosto správně, byla využita tak, jak má být použita, dovedla nás ke správné odpovědi na otázce 6. A na otázce 7. se už neboj, nebudeme bavit o žádných počítačových hrách, ale vrátíme se na závěr prvního dílu Harry Potter a Kámen mudrců. Kolik bodů pro Nebelvír udělal v prvním díle na slavnosti ke konci školního roku Brumbál, čímž zajistil, že tato kolej získala školní pohár? Buď za A 150, za B 160, za C 170, anebo za D 180. Velice zajímavé. já si pamatuju, že snad konečný stav, který byl, s kterým vyhráli, takže ke konci školního roku Brumbál. Tak jdeme asi počítat. Takže to znamená, 50 bodů byla Hermiona. Za lektvary mám takový pocit. 50 bodů měl Ron za šachovou partii. Harry měl... Kolik měl Harry? 60 bodů, mám takový pocit. A tím dohnali z Miozel. A pak tam byl Neville. A teď je otázkou, a teď se mi to ulehčil, koukám, že jsou na konci nuly. Teď jsem chtěla říct, že nevím, jestli dostal 5 nebo 10 bodů, tak asi 10. To znamená 50, 100, 160, 170. Céčko, prosím. Tak označíme teda Cčko definitivně? Ano. Dobře, označme tedy možnost C. Já tady mám vypsané vlastně tady tu matematiku potřebnou, že ano, Ron 50 bodů za šachovou partii, kterou bradavice neviděli po dlouhá léta. 50 bodů Hermiona, která využila tváří tvář smrti chladnou logiku. 60 bodů Harrymu, tam už si nepamatuju, co přesně k tomu Brumbál řekl. A je důležité se postavit svým nepřátelům, ale také svým přátelům. Uděluji tudíž 10 bodů Nevillu Longbottomovi. Je to správně, je to skutečně 170 bodů. Super. Výborně, výborně. Takže tady už jsme nápovědu nepotřebovali a sedmá otázka je za námi. Tím se vlastně dostáváme do druhé poloviny soutěže. Osmá otázka zní. Kdo dal Harrymu jeho první létající koště? Buď za A Albus Brumbál, za B Sirius Black, za C profesorka McGonagallová, anebo za D Ron Weasley. Teď otázka. Tak Ron by na to neměl. Sirius Black to bylo později. Brumbál mu dal plášť, to znamená, že McGonagallová mu dala koště. Takže Cčko. Jseš si jistá? Označíme Cčko. Já si nejsem jistá v tomhle. Koště. Dáme Cčko. Dobře, označme tedy C, profesorka McGonagallová. Musím říct, že tuhleto otázku mi vlastně poradila minule Bára. Protože je to takový nepříjemný chyták. Protože Harry... Aha, tak to bude Ačko. Harry dostal koště sice v prvním díle od profesorky McGonagallové. Ale koupil ho Albus. Ne, ne, ne. Harry dostal, když mu byl jeden rok, dárek od Siriuse. Jo. Malé létající košťátko. Jasně. Který tímto znamená, že tahle otázka je správně v případě možnosti B Sirius. Jasný, až takhle. Já myslím, že jedeme podle knížek, jakože to už jako v Bradavicích, to je jedno. byl to takový malý chyták, který tě bohužel dostal, ale to se nedá nic dělat. To nás nezastaví v tom, abychom se podívali na zbytek otázek,
Já si přesně pamatuju, jak je tam, že Lily píše Siriusovi a píše mu, že Harry už schodil vázu a málem zabil kočku. Přesně tak, jo. A to bylo jeho první koště, na kterém kdy létal, které mu dal Sirius. Ještě právě jsem tam schválně psal ještě to létající koště, aby třeba se tam nemohlo nějak jako spekulovat, jestli to bylo dospělé, nedospělé, prostě. Byl to takový chytáček, který bohužel vyšel. Nevadí. Použijeme kámen vzkříšení a podíváme se na devátou otázku. Přesně tak. Kolikrát Harry prohrál fanfarpálový zápas v rámci školního poháru? Jenom upřesním, je to myšleno tak, do kterého zasáhl. Ne pro hry Nebelvíru, ale kolik zápasů prohrál Harry, když v tom zápase nastoupil? Buď za A jednou, za B dvakrát, za C třikrát, nebo za D čtyřikrát. Kdybych nevyletěla u předchozí otázky, tak bych vyletěla tady. Tak je to úplně jedno. Jednou neměl kosti v ruce. Buď to bude dvakrát nebo třikrát. Teď otázka. 7 minus 1 nebo 2 se nezúčastnil. Tak já nevím, teďkon. Tak dáme třikrát. Bylo to za B dvakrát, protože ten zápas, co si vzpomínala, když neměl ty kosti v ruce, tak on ho vyhrál. On chytil vyhrál. Chytil tu zlatonku, jasně. On chytil zlatonku a zápasy, které, vlastně oba dva zápasy, které prohrál, tak je nedokončil. V tom prvním je to zápas se Zmrzimorem, kdy spadl vlastně ve třetím ročníku z koštěte kvůli Moskomorům. A druhý případ je, když ho Cormac McGlaughlin zasáhl potloukem v šestém díle a opět to byl zápas s Mrzimorem, který prohráli, protože Harry ho nemohl dokončit a prohráli 320-60. Takže tady byla správná odpověď, teda Bčko dvakrát. A tak zase by si měla ještě nápovědu, tak třeba bys, kdyby použil některou z nich, třeba by to bylo úspěšné. Podívejme se teda na desátou otázku, která už je od jednoho z našich členů, kterou napsal Adam Štefka a ten vymyslel záludnou otázku. Kolika let se dožil Albus Brumbál? Buď za A 112, za B 115, za C 118 a nebo za D 121 let. No, popravdě mi tam rezonujou dvě čísla. Buď 112 nebo 121. 121? Správná odpověď je B, 115. Ne. Fakt jsem si myslela, že tam byla nějaká dvojka. Dobře, tak jo, no, tak 115. Bohužel je to tak, no já jsem si to tady napsal. J.K. Rowlingová později uvedla, že se narodil v roce 1881 a zemřel 30. června 1997. Většina zdrojů tak uvádí 115 let, i když teoreticky možné je i 116, ale tady tu možnost jsem sem ani nedával právě proto, že by se to potom mohlo stát jako dvojí správná odpověď. Takže správná odpověď byla Bčko, bylo mu právě tolik let, když zemřel. Tím bychom se přehoupli do toho nejtěžšího patra otázek, kde už jsou to opravdové špičky. A jednu z nich opět napsal jeden z našich členů a to je tato jedenáctá otázka. Populární kouzelnická kapela Sudičky se objevila i v Bradavicích, konkrétně na vánočním plese ve čtvrtém díle. Jak se ale tato kapela jmenuje v anglickém originále? Buď za A Weird Sisters, za B Sisters of the Lost, za C Twisted Sister, anebo za D The Magic Head. No, Sudičky je mnohem lepší jako názor. Je, že? Mně to taky přijde jako lepší, když jsem si to porovnával. Ty jo, ale teď jsem to někde viděla stoprocentně. Na nějaký mikině nebo někde a nevím. Zkusíme Ačko. To je správná odpověď, jsou to Weird Sisters. Vlastně ty další možnosti Bčko je asi vymyšlené, nenašel jsem, že by to autor někde našel. The Magic O-Head je vlastně předělávka Radiohead.
A Twisted Sister je skutečná kapela, ale ne teda čarodějnická. Myslím, že jejich nejznámější hit se jmenuje, ježišmarie, We're Not Gonna Take It, něco takového. To je docela známá, nebo nevím, jestli je to nejslavnější hit, ale pro mě je to známá písnička od této kapely. Takže tady by se strefila a podíváme se, jestli bys uspěla i na otázce 12., kterou si teď, kterou také mám o jednoho z členů kanálu. Co bylo příčinou Ronova neúspěchu v prvním termínu zkoušky z přemísťování? Buď za A, nepřemístil nehet na ruce, za B, nepřemístil část vlasů, za C, nepřemístil část obočí, anebo za D, nepřemístil sebou svůj plášť. Tak, velice zajímavá otázka. A buď to bude Ačko nebo Cčko. A vím, že se tam objevilo snad oboje a jeden ze spolužáků tam právě nepřemístil to druhý. Ale otázkou, co to bylo u Rona? Zkusíme Cčko. A to by byla správná odpověď. Skutečně nepřemístil polovinu jednoho svého obočí, což jak Hermiona řekla, tak si to na neštěstí všimnul ten zkoušející a kvůli půlce obočí nedostal vlastně povolení nadále používat přemísťování. Takže tady vlastně zase, to se pořád stává, mi přijde, že vždycky to vrchní patro pak ten soutěžící trefuje mimo tu soutěž. Nevím, jak by to dopadalo, kdybychom hráli, ale zatím si uspěla, tak se podíváme, jestli by to tak pokračovalo na otázce 13. Odkud podle učebnice Fantastická zvířata a kde je najít pocházejí akromantule? Buď za A z Bornea, nebo za B ze Sumatry, za C z Madagaskaru, anebo za D z Bruneje. Dáme Ačko, Borneo. Je to pravda, je to Borneo. Myslím, že se tam i píše, že byly jakoby vyšlechtěné, že si to někteří kouzelníci snažili si vyšlechtit nějakého ochránce obydlí a tím pádem vytvořili tady tyhle ty velice nebezpečné osminohé potvůrky, které pak nadělali docela starosti Harrymu s Ronem, když se za nimi vypravili do zapovězeného lesa. Já se omlouvám, mě se tady neustále odpojuje a zavěje kamera. To náhodou nikomu vadilo, pardon. Bohužel nám to tady trošku ta technika dneska nás zrazuje, ale nedá se nic dělat. Musíme to nějakým způsobem překonat tady tyhle ty potíže. V podstatě už to nebude dlouho trvat, když si to někoho tak moc trápí, že už tu máme poslední dvě otázky. Ta 14. je teda taky dobrý špíček, opět od jednoho členu kanálu, tentokrát z kopy ACS. I když je to teda věta, která se nachází hned v úvodu příběhu, takže možná z toho důvodu může být zapamatovatelná. K mláďatům kterého zvířete byly v prvním díle při popisu Hagrida přirovnány jeho nohy, co se velikosti týče? Buď za A hroší mláďata, za B sloní mláďata, za C delfíní mláďata, za D velrybí mláďata. Tak to popravdě netuši, ani pamatuju, protože si tam říkalo, že má ruce jako víka od popelnice. Ale jaký měl nohy? Mně se líbí ta velryba, dáme velrybu. Byl to jiný vodní živočich, měla to být delfíní mláďata. Konkrétně ta zvěta zní takhle. Byl málem dvakrát vyšší než normální lidé a přinejmenším pětkrát širší. Byl prostě takový hromotluk, že se to ani nepatřilo a působil divoce. Skoro celý obličej mu zakrývaly štětiny ježatých černých vlasů a vousů, dlaně měl jako víka od popelnic a jeho nohy v kožených botách připomínaly delfíní mláďata. Pěkné. Takže takhle hezky to přeložili z anglického originálu. Netuším, jestli tam to byly také delfíni, teda. To nevím. Tak máme tady poslední otázku. Ano, je to tak. A tam se podíváme na filmy, respektive na jejich hodnocení. Který film Harryho Pottera má na ČSFD nejhorší hodnocení? Buď za A, Harry Potter a tajemná komnata, za B, Harry Potter a ohnivý pohár, za C, Harry Potter a Fénixův řád, nebo za D, Harry Potter a relikvie smrti část 1. Zkusíme asi ohnivý pohár. Já to teda přečtu, jak to nemám napsané. Jinak, bezkonkurenčně nejlépe hodnoceným filmem je třetí díl, ten má na ČSFD 86%. Z těchto možností má nejvíce procent Fénixův řád, 80%.
Bčko, ohnivý pohár, má hodnocení 79%. O 1% méně má tajemná komnata a nejmenší hodnocení má D, Harry Potter a relikvie smrti část 1, který nazbíral 75%, což předpokládám, že je z toho, že to je vlastně celkem nudný film. Tam se vlastně nic moc neděje tím, jak je to zasazené do té první poloviny knihy, tak tam většinu toho času Harry stráví někde ukrytý a moc toho tam nenadělají. Nejzáživnější pasáž bude asi na ministerstvu, možná proto. Nevím proč, ale je to skutečně tak, že nejhůře hodnocenou z těchto je Dčko, Harry Potter a relikvie smrti, část 1. Tak to mě docela překvapilo, protože vím, že ohnivý pohár není vůbec oblíbený u fanoušků nebo u lidí, kteří koukají rádi na filmy. A zajímavé, velice zajímavé. Já bych to taky tak trošku čekal, ale zase třeba, co jsem se bavil se spoustou lidí, takže oni mají vlastně čtvrtý a třeba i šestý díl hodně rádi, ale vlastně jsou to ti lidi, co neznají tu předlohu tak dobře, takže jim ten kontrast třeba tak nepřijde a že ten ohnivý pohár vlastně ve výsledku mají rádi. Přitom za mě je to opravdu jako asi nejhůř zpracovaný film. No, no popravdě já mám nejhorší díl Harry Pottera, jo, ale... Je pravda, že ten film trošku pokulhává, ale já tam miluju právě Černý jezero, jezerní lidi a všechny tady ty věci. Hodně fantasy pro mě. Chápu. A šestku mám taky ráda. Jo, já to jsou zase třeba moje nejméně oblíbené zpracování, ale tak každý to máme jinak. Každopádně tohle byla tady 15. otázka. Bohužel Easy dneska zradil můj chyták na otázce číslo 8, takže nedá se nic dělat. Ten nás dneska zastavil, ale jak jsme se potom dívali, tak některé další otázky by dost možná taky mohly znamenat konec. I když nevíme, nápovědy by tam ještě nějaké zbývaly, tak třeba by ta střelba pak byla úspěšnější. To už se nedozvíme, každopádně Easy moc děkuju, stejně dosáhla na 5. otázku, tedy na naši cenu útěchy, dá se říct, nebo na tu základní, tedy 500 korun slový poukaz na partykrám, což já moc děkuju, že nám věnovali tuhle tu poukázku, tu samozřejmě Easy pošlu a bude na ní, jestli oni udělá nějakou soutěž nebo si třeba povybírá nějaké drobnosti na tady tomto e-shopu. A my moc děkujeme, že jste se dodívali až nakonec a těšíme se, že se třeba shledáme u nějakého společného videa, třeba právě na kanále Easy ve světě Moodlů. Já vám taky moc krát děkuju za poukázku tady Vojtovi, určitě uvidíme, jak s tím naložíme, třeba něco vytvoříme, netuším. Moc krát děkuju za celý kvíz, zrovna jako košťátko od Siriuse Vleka, ale vidíte, jakože pak se k tomu dostanu, ale v tu chvíli... Jo, vidíte jenom první díl a nic jiného. Takže moc děkuju, Vojto, a budu se třeba těšit někdy příště.